Od roku 1990 působí v pražské Stromovce tréninková skupina Care Team. Svůj druhý domov zde nachází běžci, orientáci a triatlonisté z různých oddílů. Přijít si s Care Teamem zatrénovat může každý. Běhají tu spolu hobíci i mistři republiky. O všechny se obětavě a s nadšením stará trenér Jan Kervicer. Trenér Kervy je, si myslím, výjimečný ve svém přístupu. Já si rozhodně myslím, že to je koučou obětavostí, protože je na každém tréninku prakticky. On vlastně je schopný vám analyzovat celý trénink na stravě, je vám schopný do nejmenších detailů říct, kde jste třeba, nebo jako co máte vůbec naběháné. To určitě odlišuje od ostatních atletických trenérů. A vytváří prostě okamžiky, na které ten člověk bude vzpomínat až do konce svého života. Já si myslím, že mě naučil, že je potřeba pořád se učit něco nového. Ale co mi taky dál jsou, bych jako řekl, to úplně nejvíc, jsou prostě ty zážitky, ta tréninková skupina, kterou jsem jako mohl potkat, kluky. Když se na něj podíváte, jak je v 80 letech stále aktivní, nedávno jsem potkal ještě na ulici, jak šel na přednášku o výživě, to si myslím, že spousta lidí neumí. 5x42, 5x40, 4x38 a 1x30. 5, 4, 3, 2, 1, hop, jdeme. Penzi je dobrý ráno něco dělat, takže v 7 hodin ráno vstávám, rozprchuju se studenou vodou, oholím, jdu si zaběhat. Po běhání chodím cvičit a ta ranní rozcvička trvá tak těch 40 až 60 minut. Mě trénoval Honza Pospíšil, můj první trenér, který mě objevil v roce 58, kdy mě bylo 15 let, ale Honza Pospíšil toho poměrně dost brzo nechal. Když mě bylo 18 a ty kluci by byli bezprizorní, tak jsem si řekl, že je nějakým způsobem povedu, protože to byli většinou kluci, kteří byli třeba o 2, o 3 roky mladší než já. Ale navíc k tomu přišlo, že ten Honza Pospíšil měl i skupinu mladších dorostenců, kteří byli velmi dobrý v ostatních disciplinách. A začal jsem trénovat úplně všecko. To znamená, že jsem tam měl mladší dorostence, tak jsem je trénoval v kouli, vejšku, tyčku, oštěp. Jako mladýmu se mi líbil 10 boj. Říkám, nejlepší běž 10 boje, jsem trenér 10 boje. Tak dobrý, jdeme do posledního kola. Jak moc důležitá pro vás byla podpora manželky, která je vlastně taky trenérkou? No, myslím, že hodně důležitá, řekl bych zásadní téměř. Jako. Já jsem vlastně na Olympu od roku 1958. Bez ní bych na Olympu nebyl, protože když jsem se oženil, tak jsem skončil na děkance na Spartaku Praha 4. Pravda ale je, že já jsem netrvala na tom, aby Honza přešel na Olymp. A od té doby jsem pořád tady na Rudé hvězdě, později Olympu. Mám nějaké zkušenosti, už tady v té hale. Ještě pamatuju starou nafukovačku, když tady byla. A v čem se třeba liší vaše tréninkové metody od jeho? Tak já jsem určitě mnohem měkčí. Samozřejmě má nějaké odchylky jako v názorech třeba na cvičení, které já propaguju a to se jako nelíbí, že to kluci nemají přihánět cvičení a posilování. Trenérovým 80. narozeninám bych mu popřál hlavně pevné zdraví a ať mu dlouho vydrží elán. No, alespoň ještě 20 let. A ať ho ta atletika stále naplňuje jako doteďka. Aby mohl každé ráno chodit běhat a pak to dávat na stravu. To je 80. všecko nejlepší, kupa štěnčo, zdraví, kupa naběganých kilometrů i trenéra 100 let. Takže běhali jste rozumně, žádný závodění, to je dobře. V tréninku se nevyhrává. Vyhrává se v závodech. Motivuje mě hlavně to, že mám dobrý pocit, že mě ještě někdo pořád potřebuje. Jako jo.
Já si myslím, že už žádný trenérský sen nemám, jakože, že jsem to dosáhnul dost. Jako. Nikdy mě nenapadlo, že mý svěřenci budou někdy takhle úspěšní. Tak atletika je moc krásný sport, jako, a hlavně mladý bych vzkázal to, že pokud chtějí v atletice něčeho dosáhnout, tak musí tu atletiku opravdu milovat.